Dva týdny mohli fanoušci klubu první FK Příbram dražit kopačky Tomáše Zápotočného či dres Rudolfa Skácela. Poděkování jistě patří všem těm, kteří se aukce zúčastnili a pomohli tak dobré věci. Výtěžek z aukce bude předán dětském oddělení oblastní nemocnice Příbram. Dres Rudolfa Skácela byl vydražen za částku 10 000 korun. Kopačky Tomáše Zápotočného patří majiteli za 2000 korun. Já jsem samozřejmě nadšený, že lidé jsou ochotni darovat takovouto částku za dres Rudy Skácela, to jsem nadšený, ale Ruda dokázal ohromné věci ve fotbale, měl velikou kariéru ve Skotsku, v Anglii, takže má určitě spoustu fanoušků a asi i díky tomu se to vyšplhalo na takovouto částku, protože není to úplně běžné, že by za příbramské dresy chtěli lidi darovat 10 000 korun. Ale jsem samozřejmě nadšený, že to tak dopadlo. To není poprvé. Vy jste loni investovali taky nějaké peníze nebo dary do dětského oddělení oblastní nemocnice Příbram. Je to o tom, že my, když můžeme darovat, nebo respektive když můžeme pomoct, tak rádi pomůžeme a opět budeme pomáhat dětskému oddělení v Příbrami a zase jim to tam budeme chtít trošku zvelebit, trošku zútulnit. Uvidíme, co s tím udělají. Vy jste vydražil kopačky pana Zápotočného, proč jste se tak rozhodl? Je to pro dobrou věc, takže jsem se rozhodl zkusit a uspěl jsem, no. Nikdo mě nepřehodil, takže vyšlo to na mě a jsem rád. S nima budete dělat? Dám je synovi a ten si asi vystaví. Je to poprvé, co jste se zúčastnil takovéto akce? Jednou už jsem vydražil kopačky Tondy Baráka. A jaký vy máte vztah k fotbalu? Fotbal hraju od malá a tady na FK trénuje můj syn, hraje tady za přípravku, takže vztah mám určitě dobrý. Vy jste vydražil dres Rudy Skácela za celých 10 000 korun. Určitě jsem se rozhodl proto, protože si vážím fotbalu, a který je důležitý a je potřeba podporovat sport. Máte rád fotbal? Mám rád fotbal, celkově sport. Chodíte podporovat první FK Příbram, chodíte na zápasy? Ano. Vy sám jste dělal nějaký sport? Dělám vlastně běh závodně, pak fitko, kolo, plavání, adrenalin. Víte, kam budou peníze? Určitě myslím na dobrou věc.